Ta ota Rovnice řešená s radou. Část třetí. Vysel nad námi Damoklov meč, který udeřil 15. března 1939, kdy k nám vtrhli Němci a zabrali celé území. V té době jsem často říkávala manželovi, že mám obavy, aby se mu něco nestalo, ale on mě vždy utěšoval že konal jako dobrý Čech a vlastenec svou povinnost vůči vlasti. Pak přišla neděle 19. března. Šli jsme odpoledne ještě s manželem, ceruškou na procházku. K mečeru jsme se vrátili. Já připravovala koupání pro malou a právě když se mi dávala do vany, někdo zvoní. Manžel šel otevřít byl již oblečen pro doma v papuči. Vše se odbývalo v tichosti. Celý dům byl obklíčen. Když se manžel nevracel, běžela jsem dolů a již jsem jen viděla, jak má manžel ruce vzhůru a sedá do auta, vzpomínala paní Anna. Gestapáci odvezli Františka Korandu, kterému ani nedovolili rozloučit se s manželkou a pětiměsíční celkou do věznice Krajského soudu v Plzni, kam téhož dne přivezli i praporčíka Krýga. Později je oba odvezli do Karlových varů a nakonec do Chebu. Teprve po mnoha měsících mohl František Koranda vyprávět svým spoluvězňům v koncentračním táboře o odplatě, kterou mu připravili chebští nacisté výslechy nejvyššího stupně na gestapu, tři měsíce samovazby, další tři měsíce u Amstgerichtu a opět chebské gestapo. Mučili ho hladem, o půlnoci probouzeli, stlučeného do bezvědomí, polevali vodou, aby po procitnutí opakovali, slyšeli opakované, jsem nevinen. Na štědrý den roku 1939 ho vyvedli z cely. Musel si v zemi s tuhle mrazem vykopat hrob. Přiznej se, mluv! Vyhrožovali trýznitele s namířenou pistolí. Co však má přiznat voják, střílející na nepřítele? penil jsem jen svou povinnost, sněla odpověď. Třeba přiznat, že pracovníci ministerstva vnitra i předsednictva ministerské rady se o osud zatčených z Chebského případu na počátku okupace velmi intenzivně zajímali. Jich zatčení Říjsko německými orgány je vysedle zdejšího názoru jako zásah do výsostných práv protektorátu, zajištěných v článku 3 výnosu vůdce a Říjského kancléře ze dne 16.3. 1939. Jak zní slova přípisu oddělení C ministerstva vnitra z 9. května 1939 dnes naivně? Ministr vnitra ve svém dopise ohledně názoru na právní řešení celého případu dokonce protektoru Neurátovi napsal. Nemohu se však zbavit dojmu, že dosavadní postup v řízení ze strany řízko německých úřadů a orgánů není v souladu s právním stavem, podle kterého bylo tyto činy posuzovati. Veškeré žádosti o propuštění nebo alespoň ulehčení osudu obou věznů se však hroutily na neústupnosti chebského vedení NSDAP, které nechtělo o žádné milosti slyšet. Goldberg musel být pomstěn s germánskou krutostí. Oko za oko, zub za zub. Mezi hrstkou dokumentů ze spisu prezidia ministerstva vnitra se zachoval zajímavý dopis zprávce policejního ředitelství v Českých Budějovicích Nečáska, bývalého československého důstojníka, který za okupace horlivě spolupracoval s nacisty. Tento list doktoru Sázavskému Nečávskou předchůdci ze dne 14. dubna 1939, svědčí o tom, že samotná nacistická úřední místa si nebyla zpočátku jistá úspěchem připravovaného politického procesu. K vašemu dopisu ze dne 12. 4. 1939 dovoluji si sděliti, píše Nečásek doktoru Sázavskému, že věc bohužel nedopadla tak, jak jsem očekával a jak jsem záležitost s panem krajským vedoucím NSDAP Janem Westenem 5. dubna 1939 projednal. Pan krajský vedoucí byl skutečně v Praze a informoval se u příslušních německých osobností ve věci Korandově. Po svém návratu mi telefonoval a sdělil, že obnovení trestního řízení proti jmenovanému bude vedeno ve smyslu celkové linie vzájemného česko-německého styku? Takže je pravděpodobné, že rozsudek bude velmi mírný. V závěru, ale nečásek uvádí, záležitost není tak jednoduchá, vše souvisí prý s různými okolnostmi. Továrník Jan Westen navštívil 7. dubna 1939 v Praze K.H. Franka. Od něj se s největší pravděpodobností dozvěděl, že chebstí Němci se své kořistí jen tak lehce nevzdají, přestože sám Frank měl v těchto měsících ještě větší zájem na tom, aby žádný podobný případ nepobouřil veřejnost v protektorátu. Později se však Frank zcela jednoznačně přikronil na stranu Egerlandrů. Svědčí o tom jím vlastnomušně podepsaný dopis z 8. ledna 1940, který pod číslem jednacím XVI Gen 88-39 z kanceláře Židské řízké protektora zaslal ministerskému předsedovi Eliášovi. Zatčení policejních úředníků Františka Korandy a Aloise Krígla následovalo po zastřelení chebských rolníků Péma a Hoffmana v noci z 20. na 21. května 1938. <třed> Trestní řízení proti oběma bylo zahájeno na základě podání státního zastupitelství v Chebu pod číslem ST 2043 lomeno 39 trestní zásah říše proti jednání bývalého divizního soudu v Plzni nebylo vhodné vzhledem k amnestii prezidenta republiky z prosince 1938 uplatňovat. Vydaný výnos vůdce a říjského kancléře o beztrestnosti ze dne 7. 6 lomeno RGBI IS 1023 paragraf 3 odstavec 2 se výslovně zločinů proti životu netýká. Také článek 23 z 19. 12. 1938 hovoří v tomto případě pro zavedení řízení před německým soudem v sudeckém území. Říský protektor v zastoupení Frank vlastní rukou. Zoufalá prozba Anny Korandové z 5. května 1939 Vraťte mi manžela a celušce otce, který plnil jen svou povinnost, zůstala oslyšena. Byla hrachem odrážejícím se od bezcitné stěny lidské nenávist. Jen těžko lze vylíčit to, co následovalo. Nacističtí žalobci, soudci i svědci žádali jediné. Oko za oko. Obhájící doktor Stark a doktor Leo Rustler měli malý úspěch. Dosáhli jen toho, že Korandu a Krídla nepostihl okamžitý trest smrti. Trestní spis proti Kríglovi a Korandovi se nepodařilo mezi dokumenty ke Chebského krajského trestního soudu na Lé, ale žaloba je nevinila z ne menšího zločinu než z vraždy. Návrat nežádoucí. V červenci 1942 obdržela rodina vězněného pračov, -pracov praporčíka Krígla úřední spis z Oranienburgu. Šedá útlá obálka, polorozmazané razy. A uvnitř tiskopis s děsivou hlavičkou Totes Úmrtní list. Policejní praporčík Alois Kríg, narozený 21.5.1901 v Boškově, kraj Plzeň, poslední byliště v Plzni, Lobeská ulice, zemřel 6. července 1942 v 11.55 hodin v nemocnici koncentračního tábora Sachsenhaus. Příčina smrti oboustraný zápal plic při úplavici. Oranienburg 6. července 1942, ošetřující lékař a následoval nečitelný podpis SS Unterzmsführera. Příčina smrti, ta skutečná vyčerpání, utlučení, úder pažbou, holí, rána pěstí, kolik takových příčin smrti se skrývalo za zápaly plic a srdeční slavostí. Strážní mistr Koranda ještě odolával nestratil tvář. Čest jen zdraví umívalo. Unikalo kousek poko. S Korandou jsem byl společně v Dachau. Ne, nemýlím se. Pracovali jsme spolu na venkovním komandu v lese. Velmi dobře jsem ho znal. Vždyť jsem byl před válkou také v Chebu. Vezl jsem počátkem října 1938 od poslední vlak do Plzně. Měl jsem Korandu rád. Pomohl mi kdysi v Chebu. Češi a socialisti slavili společně první máj. Snad to bylo právě v 38. roku. Dostal jsem se při zásahu policie do pořádné tlačenice. Koranda mě tentokrát z toho vytáhl. Ale o tom, co bylo v květnu a později, ne, o tom jsme spolu již nemluvili. Hlídali nás na každém kroku. Vyprávěl železničář Václav Čermák z Českých velenic. Strážmistr Koranda žil. Ráno 30. září opustil chebskou celu, aby ji vyměnil za utrpení Sachsenhausenu, kde spolu s dalšími tři tisíci od roku 20. století dřel od rána do večera v Klinkerwerke v Cihelně. Do Dachau přišel již jako invalida. Pomalu se zotavoval z těžké operace plic v roce 1942. Chtěl žít. Chtěl se vrátit domů. O mnoho měsíců později o tom vyprávěli jeho ošetřovatelé Hans Cenz z Vídně a Franz Wolf na schodou okolností z Přežil nejhorší německé vítězství na frontě. I přes osnaté dráty táborů pronikal k němu ohlas Stalingradu a dalších porážek nacistů. V květnu 1943 se vrátil z nemocničního do českého bloku. Rok měl naději, že jeho zmučené tělo vydrží. V březnu 1944 přichází opět na revír k doktoru Bláhovi. Skřivená páteř, zápal plic, později skvrnitý tyf. Zesláblé srdce a další choroby svádějí boj o korandů život místo chebských nacistů, kteří začínají mít konečně jiné starost. Byl by to zázrak, kdyby vydržel řekl jednou po prohlídce doktor Schreiber. Snad zbývá jediná možnost. Operace. Obětaví lékaři, vězni, ji připravují na 27. dubna 1945. Několik hodin předtím však lékaři SS odvezli nástroje. Táboru hrozila likvidace. Strážmistr František Koranda se ještě dožil osvobození tábora zvláštní skupinou americké armády 29. dubna 17 hodin 28 minut. To ten kopfové již nestačili vězně postřílet. Jan Valdauf, spoluvězení, ošetřoval korandu obětavě do posledních chvíl, ale veškerá péče byla již marná. Na obyčejný papír potištění kolonkami jakéhosi táborového tiskopisu zaznamenal Waldauf zřejmě poslední korandova slova. Lituji, že se nemohu dostat s tebou domů. Já vím, že zemřu, Nesměj se tomu jen ale myslím to vám. Zděl mojí milované Andulce, co všechno jsem zkusil a ať mě odpustí všech, ublížil jsem. Kamarádová ruka připsala poslední, nejsmutnější sdělení. František Koranda zemřel 2.5.1945 v 11 hodin 43 min. Až hodina nultá. Až typické malebné pohraniční městečko, které nemělo pro sudeto německou stranu oficiálně žádný význam. Hlavní vedení Hauptstelle SDP sídlilo v Chebu. Ústřední vedení měli sudeští Němci v Praze v Hybernské ulici. Jenže v Aši, několik kilometrů od řízku německých hranic, stál v ulici Gerharda Hauptmana dům číslo popisné 1919 a v něm, pokud nejezdil po svých agitačních cestách po hraničím nebo v cizině, nezískával podporu pro srdoněmecké hnutí, žil jeho vůdce Konrád Henlein. Až ovšem ani jinak nestála na pouhém pokraji politického dění. Henleinovci s ní počítali jako s důležitou organizační základnou pro případ zostření politické situace. Centrální úřady ČSR obdrželi 24. května 1938 zajímavou zprávu od ministerstva vnitra. Četnická stanice AŠ získala důvěrnou zprávu, že funkcionáři ústředního vedení SDP měli poradu o přeložení ústředního vedení strany a redakcí časopisů s personálem do Aše. Odůvodněním toho prý se uvádělo, že v případě konfliktu s československou vládou by bylo v Praze vše stíženo, kdežto v Aši by bylo lépe chráněno, poněvadž prý by československá moc nemohla ažský výběžek hájeti proti německému vojsku. Vyňato ze zprávy A oddělení Ministerstva vnitra číslo jednací. 628 lomeno 38 z 24. Pátý, 1938. Neslíchané evropské svinstvo. Když udeřila v noci z 12. na 13. září pro Československo osudná hodina nultá, kdy v pohraničí Československé republiky vypukla první fáze nacistického povstání, Nezbyl čas na oficiální realizaci plánu přemístění Henleinovského ústředí do AŠ. Přesto v prvních hodinách puče sehrála AŠ velmi důležitou úlohu. Ostatně, již celou řadu předcházejících týdnů byl Ašský výběžek horkou půdou a tamnímu policejnímu zprávci doktory, doktoru Karlovi toto postavení nikdo z jeho kolegů nezáviděl. Třeba ve chvíli, kdy policista nenápadně střežící dům číslo popisné 1919, přivedl na ažskou policii provokativně se chovajícího muže, který měl v kapse pláště ostře nabitý revolver Walter Thüringer. Atentát Henleinových odpůrců, dlouhé prsty ze zahraničí, ostraha gestapa, zauvažoval doktorka. Před několika dny se do ulic Aše vyrojilo asi 250 mladých henlajnovců. 150 jich bylo v Házlově a 60 v Rozbach. Měli cvičný poplach. Střežili turnhale, stranický sekretariát a henlajnův byt. Bude to tedy asi něco podobného. Teprve po delším výslechu začený to doznal, že je jedním ze strážců Henleinova domu. Potvrdil to ostatně i inženýr Rumler, který v této záležitosti bezprostředně intervenoval. Vysvětlil, že hlídková služba byla zřízena z obavy před eventuálními komunistickými násilnostmi na příkaz poslance Kunta, který v tom smyslu jednal s ministerstvem mnit. Ani s Vajdelovým sdělením potvrzujícím, že v Henlanově sídle je celý arzená zbraní, neměl doktor Karel štěstí. Jistě, Zbraně máme, souhlasil Henleinu v tělesný strážce Rumler. Můj revolver, revolvery doktora Černého, obou řidičů, zřízence Šmita a her Henleina, šest. A na všechny, vážený pane doktore, máme platné zbrojní pasy. Další incident na sebe nenechal dlouho čekat. 6. května 1938 měl Henlein 40. narození. Až s tím Němci připravovali oslavu sudetoněmeckého vůdce s nejvyšším pomazáním. Doktor Hodža i ministr vnitra s ní souhlasil. Měla mít důstojný a klidný průběh. Ze širokého okolí se silo 22 tisíc gratulantů, v nichž bylo 600 v ornerských uniformách, nad hlavy vlálo 250 hákových praporů, vyhrávalo 6 hudeb a dva špílmancůgy hudební čety pištců a bubeníků SDP. Večer 5. května prošli pod okny Henleinova domu a jak konstatovalo hlášení ažské policie, chování účastníků bylo krajně nepřátelské a pobožující. Snad právě zde v Aši, počátkem května 1938, zaslechli policisté poprvé drzé heslo. Ein Volk, ein Reich, ein Führer. Ale nejen to. Němci volali po sebeurčení, toužili po anšlu, vyhrožovali Čechům a provolávali slávu Hitlerovi. Policejní hlídky, přihlížející podle rozkazu z zhora, z nečině, ohlošovali demonstranti výkřiky Sieg Heil. Nějaký zásah proti nim byl iluzorní. Jež to by došlo k nepokojům, jak tomu nasvědčuje případ, když stráž chtěla zajistit jednoho účastníka, který volal se zvířenou pravicí pravící přímo do obžije stráže Heil Hitler, neboť i hned kole, kolem schromáždili se v hrozivém postavení ostatní účastníci, takže zákrok byl nemožný, stěžoval si trpce ministerstvu vnitra 6. května dr. Karel. Zemský úřad obratem do Aše sdělil, že jde o pouhé pozdravné improvizované projevy, nemající povahu trestných činů. Proti těmto nemá být zakročováno a bezpečnostní orgány se mají omezit jen na pořádkovou službu. Druhý den odpoledne spojovala ažská telefonní ústředna kabinet ministra vnitra. Poslanec Kunt z Turnhalle za blahopřání Henleinovi neděkoval. Naopak, to, co se stalo v Aši, je neslíchané evropské svinstvo sípal přiopilým hlasem do telefonu. Policejní správce Karel zasáhl proti obyvatelstvu. Poslanec Volner, to byl jeden z hlavních organizátorů Oslav, nacista, mu řekl rovnou, když jsou narozeniny Henleinovi, lidé křičí Heil a bylo by nejlepší, aby se policie na, na ulicích vůbec neobjevovala, poněvadž provokuje. Až příliš to připomínalo, známé S.A. manské heslo Fraje Strassen, tedy svobodné ulice. Pro ně svobodné. Kunt však chrlil na ministerského úředníka nové požadavky. Dodržet to, co nařídil ministerský předseda a minister vnitra. Odvolat policií z ažských ulic, ulic volat k odpovědnosti doktora Karla, jinak prý vůbec nemůže ručit za pořád. Konečně ve tři čtvrtě na čtyři mohl zprávce ažského pozicejního úřadu podat po přetížených linkách vysvětlení. O půl druhé odpoledne jel Henlein se svým doprovodem v osmi automobilech do ažské turnhal. Ještě dlouho potom, co zmizel ve dveřích slavnostně osvětleného a vyzdobeného sálu, provolávalo asi 800 osob před budovou borácivé Heil. Henlein se musel třikrát objevit v okně, ale křižovatka před Turnhale se neuvolnila ani potom. Teprve když na všech stranách narůstaly proudy houkajících aut, motocyklů a povozy, vybídl policejní zprávce doktor Karel Dav Kroschod. Ozval se posměch. I po druhé a po třetí. Na to zakročilo 12 policistů, kteří z obušky v ruce vyklidili křižovat. A to bylo podle poslance Kunta neslíchané evropské svinstvo. Skončilo jaro a uběhlo skoro celé léto. Horké a neklidné léto roku 1938. Odpoledne 4. září se sešlo na dožínkách SDP v Aši 6 tisíc lidí. Na tribuně se objevil vedle poslance Georga Volnera vítán frenetickým potleskem Konrad Henlein. Nikdo z ažských soukmenovců nevěděl, že v domě číslo 1919 se ještě před chvíli domlouval se sekretářem Ransinovi Rancimenovi Mise Gvatkinem. Ažská policie marně pátrala, o čem se jednalo. Henlein mčel. Ještě dříve, než začaly ažské dožínky, vrátil se Gvatkin s princem Hohenlohe do Chebu a jeli dále ku Praze. ten Deutsche Partei trvá na karlovarských požadavcích, křičel odpoledne Volner na slavnost. Němci si své věci budou spravovat sami a Češi, kteří k nám přišli, musí odejít. Sureští Němci stojí za vůdcem Adolfem Hitlerem a Henleinem a modlí se Gott erhalte und Hitler. O polední návštěvě v Aši nepadlo jediné slovo. Jen na závěr svého projevu Volner odmítl zasahování Anglie do sureto německých věcí. Byl Gvatkin až příliš rozumný? Měl snad příliš velký smysl pro reálnou politickou situaci? Teprve po válce byl uveřejněn zborník dokumentů Archiv Sokraté de la Wilhelmstrasse. Z něhož vyšlo najevo, že Henlein mluvil s mnem o svém jednání s Hitlerem 1. září 1938. Na Hitlerův dotaz při Henlein při této příležitosti odpověděl, že vidí dvě možnosti. Buď pokračovat v jednání a žádat splnění karlovarských požadavků nebo plebisy. Hitler schválil jeho vůli jednat a neudělil mu při žádné direktiv. Německé vyslanství v Praze hlásilo do Berlína, že Ransinmenova mise má optimistickou náladu. Henke, který zprávu předával, věděl ovšem již své. Henlein nemohl Gvatkinovi prozradit, že vše je již rozhodnuto: že kostky budou vrženy za několik dní a to z Norimberka. Němci v Československu nejsou opuštěni. Nyní však musíme opustit až a odjet s početnou delegací Henleinova štábu do Norimberka, kde Hitler zahájil 6. září 1938 tradiční nacistický partajtá. Ten týžden přijal Henleina. V ústraní se následující dny intenzivně jednalo z politiky i generály, ale ve slavnostních projevech se ještě o Československu mlčelo. Mlčelo se i o ostravském incidentu, o přerušení oficiálních jednání SDP s československou vládou. Teprve 12. září večer pronesl Hitler svou známou řeč namířenou proti Československu. I krácené úryvky z tohoto státnického projevu by byly příliš rozsáhlé, stačí citovat jen několik výroků. Mluvím o Československu. Adresovala republice svůj projev Hitler hned v úvodu. Československo je předurčeno k tomu, aby v případě války napadlo německá průmyslová města bombami. To Hitler údajně citoval francouzského ministra letectví Pierre Cotta. A dále. Utrpení sureckých Němců je nevýslovné. Pro každý národní projev vůle jsou honěni a štváni jako dravá zvěř. Nebo říše dalšího utlačování nestrpí. To Hitler opakoval slova svého projevu z 20. února 1938. Jsou také německé zájmy, které jsme odhodláni hájit a to za každých okolností. Ale pak mě žádné utrpení, žádné nebezpečí a žádné donucování nezabrání, abych takové nezbytnosti vykonal. Jinde řekl, vím také dobře, že smířlivostí se neusmíří tak nesmířitelný nepřítel, jako jsou Češi. Ano, Češi. To skutečně Hitler prohlásil. A dále... Sudečtí Němci mají právo na sebeurčení, jaké má každý národ. A nechtějí fráze, mají právo žádat svůj vlastní život. A pak přišla otevřená výzva henleinovců z pohraničních oblastí Československa. Cituji Hitlera. Nežádal jsem tři a půl milionu francouzů nebo tři a půl milionu angličanů, abych je utlačoval v Německu. Řval Hitler do celé série mikrofonů na slavnostně osvětleném norimberském stadionu. Ale utlačování 3,5 milionu Němců v Československu musí přestat. To je můj požadavek. A místo toho protpotlačování musí nastoupit svobodné právo na sebeurčení. Němci v Československu nejsou ani bezbraní, ani opuštění. Vraťte se nyní domů s vírou v sílu a budoucnost Německa, končil Hitler svůj závěrečný projev na Norimberském sjezdu. Ano, vrátíme se domů, do našeho pohraničí. Ještě než Amplionu doznělo v přímém přenosu ze stadionu poslední HL, vyrojili se z hostinců a hnědých domů klupy rozvášněných henlajnovců. Spláli pochodně. Ordneři rozvinuli stranické vlajky a prapory s hákovým křížem. Přidávali se celé rodiny, které poslouchaly se známými Hitlerovu řeč doma. Zaplnily se ulice, náměstí, hřiště, plácky, uličky, chodníky. Henleinovci zapravili pohraničí a od demonstrací chyběl jen krůček k puči k povstání. Nejdříve dlažební kostky rozbily výkely českých a židovských obchodů. Pak různé tlupy a bojůvky vtrhly do bytů politických odpůrců headlinov. Na několika místech se ozývala selba. Pro každé slovo tohoto odstavce nalezneme desítky důkazů v hlášeních, která docházela celou noc na Pražský i Brněnský zemský úřad. Z Frývaldova, České kamenice, Benešova nad Ploučnicí, Chebu, Jáchymova, města Teplé, Bíliny, Mariánský chlázní, Karlových varů, Horního Litvínova, Teplic Šanova, Českého Krumlova, Ústí nad Labem, Nejtku, Šternberka, Krnova, Opavy, Vidnavy. Až do rána 13. září přicházely zprávy o nepokojích na dalších a dalších místech. Hodina nultá počátek Henleinovského puče udeřila v celém pohraničí. Zůstaňme však v jediném místě. V Reakce tamních Henleinovců byla opravdu typická. Jakmile Hitler v Norimberku domluvil, stálo celé město na nohou. Do ažských ulic se vyrojilo podle skromného odhadu 8 tisíc osob. Freiwilliger, Schutzdienst, která se zpočátku snažila udržet přes jen jaký z pořádek. spořádek, musela rezignovat. Demonstranti napadli okresní úřad Kameny. Dva proletili přímo okny kanceláře okresního hejtmana. Marně vybízel místní pohlaváry SDP, aby přinutili Davy k rozchodu. Es kommt Řvala omladina jak šílená potokny. Ein Volk! Ein Reich! Ein Führer! Ozývalo se z okolních ulic. Wir wollen heim ins Reich! Připomínalo náměstí. Hejtman byl bezmocný. Policejní zprávce stáhl mužstvo 40 uniformovaných a 15 civilních strážníků do ubikace, aby zabránil hrozícímu střetnutí a krve prolí. se spokojili s tím, že srazili štít nad vchodem policejního úřadu. Demonstrace, přemalování českých nápisů a stovky hákových křížních na možných i nemožných místech v celém městě však ještě, ještě nesvědčili pro organizovanou akci. Jiné příznaky naopak podporovaly názor, že reakce na Hitlerův projev nebyla pouze živelná, ale připravená a předem organizovaná. Podle žaloby proti Henleinovským poslancům K.H. Frank ještě z Norimberka vydal sekretariátům SDP příkaz k začernování českých nápisů a organizování demonstrací. F.S. Mani například obsadili celý obvod města. Z dvojice civilních strážníků, kteří jeli do chebu s nejnovějšími zprávami, jeden projel, ale druhého, Ludvíka Marka, hlídla hlídka FS, strhla z motorky a s těžkým zraněním musel být dopraven do nemocnice. Okresnímu vůdci SDP, který se dušoval, že neměl o organizování incidentu ani tušení, doktor Karel ani okresní hejtman samozřejmě nevěřili jediné slovo. Ačkoliv existuje celá řada důkazů o organizátorské úloze nacistické spravodajské služby a jiných říských služeben v SDP, lze považovat bezprostřední výbuch demonstrací po Hitlerově projevu skutečně zaživelný. Ano, něco se vědělo, ale kromě nepočetných úderek Freiwilliger Schitzdienst ve většině měst pohraničí zůstalo při živelné, dosud neorganizované spouře, která až příští den přerostla ve skutečné povstání protistátní puč. A ten opět nejcitelněji zasáhl západní pohraniční obraz. Nečinnost a defetismus poznamenali v prvních hodinách puče i činnost československých bezpečnostních složek. Svědčí o tom také soukromý vzkaz doktora Matuny z Mariánských lázní, kterému si zvedoucích činitelů ministerstva vnitra, jenž se zá, náhodou zachoval mezi preziden, prezidiálními spisy ze 13. září 1930. Toto jsou malé drobnosti se západních Čech, o nich v Praze ani nevíte. Způsobila to většinou Hitlerová řeč, který mluvil jak se jeden náš inspektor vyjádřil, tentokrát jako dlaždič. A bylo zřejmé, že má vztek. Přirozeně bude těch rozbitých oken mnohem více po skončení bilance. Zítra objeví se také jistě více hákových křížů a tak dále. Nedá se však zcela nic dělati. Čekáme, že opět přijde na cvičení do pohraničí vojsko. Jinak nic nového? Snad se ve zdraví dočkáme příštích. Volá až volá Henlein. 13. září, kdy na mnoha místech západu českého pohraničí vypukl otevřený puč SDP, zejména v Habersbergu, Grossengrínu, Schwaderbachu, v Chebu, Tachově a řadě dalších měst, kde padli první četníci, příslušníci finanční stráže, přepadení vzbouřenci, ale i útočníci, Zasažení palbou obránců odříznutých ostrůvků státní moci byl v Aši poměrně klid. V okrese nebylo 13. září vyhlášeno ani stané právo, stahující se celkem na deset okresů. chep, Nejdek, Přísečnice, Loket, Kadaň, Horšův Týn, Tachov, Karlovy Vary, Český Krumlov a Fal. Skutečný klid to však nebyl. Aští policisté obsadili všechny důležité budovy ve městě. Třináct četníků vyzbrojených kulometem střežilo okresní úřad. Připadali si jako v obržené pevnosti jen s tím rozdílem, že členové krajského a okresního vedení SDP, ačkoliv jim bodáky strážných před vchodem do budovy naháněli strach, neustále přicházeli na okresní úřad a žádali drze hejtmana, aby stáhl policisty z ulic, a slibovali, že k žádným dalším incidentům na jejich odpovědnost již nedojde. Z Aše se hodinu po hodině stávalo neoficiální centrum Sid Dojče Parta. Z Prahy sem přijeli Roše, Sebekovsky, Kunt, Schickentanz a čekali, že se zde setkají s Henleinem, který měl 13. září večer přijet z Norimberu. Celá delegace se vracela z německá auty, ale o činnosti Henleina a jeho nejbližších spolupracovníků jsou od včera, 12. září a následujících 24 hodin k dispozici jen skrovné informace. Hitler jednal s Henleinem a jeho uším štábem již prvních sjezdových dnech. Nyní se mělo jádro SDP postavit co nejrychleji do čela puče. Do Aše se však dostavili až po vyhlášení staného práva v Chebu a okolních okresech a to jejich úlohu, značně stížilo. V knize Fall Grün je uvedeno, že se Konrad Henlein s uším stábem vracel z Norimberka 13. září a velmi spěchal. Svolal na odpoledne společnou schůzi politického výboru a zástupců strany, kteří jednali s vládou a protože se v Německu jen těžko mohl dozvědět o vyhlášení staného práva v Chebu, nemohl se s ostatními spolupracovníky sejít dříve než večer v Aši, místo v Chebu. Starý květnový plán na přenesení sídla vedení se přece jen, i když neformálně, uskutečnil. Dále se líčí nadšení K.H. Franka, když se od německých celníků dozvěděl, že se v pohraničních okresech střílí. To jsou moje odíly, i hned do Chebu, to je revoluce! Vykřikl prý před Henleinovým doprovodem. Je ovšem nepravděpodobné, že by skutečně do Chebu dojel. Každá hlídka, která spolehlivě kontrolovala vozidla přijíždějící k městu, by jeho objevení okamžitě hlásila. Je proto pravděpodobné, že i druhý muž ve straně jednal večer a v noci ze 13. na 14. září s ostatními představiteli sít Dojče Partei v Aši a do Chebu nedojel. Hlášení, které 13. září 1938 kolem 18. hodiny odeslal do Prahy ašský hejtman dr. Reiter, prozrazuje zajímavou okolnost Henleinova příjezdu. Zástupci SDP totiž slíbili, že příjezd Henleina veřejnosti utají, aby nedošlo k oficiálnímu uvítání. Zaručili se, že ulice uvnitř města uzavřou ordneři a schromáždili se obyvatelstvo přesto, vytlačí je do vedlejších ulic a za město. Henlein je za tento slib později jistě nepochválil, ale až ti věděli lépe než jejich Führer, že okolím Chebu krouží vojenské pohotovostní oddíly stanky a nechtěli jim dát zbytečnou příležitost k zásahu. Jelikož zachovaných hlášeních z Aše není o Henleinově příjezdu žádná zmínka, dostal se do Aše skutečně nepozorovaně. Zadními vrát. Ale jak to probíhalo dále, to si povíme opět až za týden.